Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Že to letadlo zatočí jak prase na grilu, dívaj se na to! Voják Peťko se hlásí do služby, kapitáne. Dobrý den, dámy a páni, vítám vás Peťanu dalšího videa. A dneska si trošku zavalčíme. Projedeme se v tanku a proletíme se v nějakém letadlu. Absolutně tomu nerozumím, proto si jdeme dát výcvik. Dobré, ne? Dneska se bude trošku válčit. Deus jsem si přizval zase mého kamaráda Absoša, aby mě trošku rozvířil krev v žilách. Nazar! To ti teda děkuju, a tady nakokrhaný jak kohout, vole, na tento na dvoře se budu řídit tank. Tak jdeme na to, kapošu. Tady to zapíchneme. Čus, do mantinelu jsme to napálili. Dobře, já počkám, až se moje flaška ustálí do dobré polohy. To je kopák toto. No, a co teď, kapitáne? Dobře. Má to tam normálně vysrat, jo? Má to tam vysypat. Tak stříláme. Co je to? Tak to nejde, kurva. V závislosti na tloušťce pancíře vašeho cíle se křížek zbarví. Červeně. Jo. Nabitá střela nemůže prorazit pancíř. Na co tam budu střílat, když to nemůže prorazit? Zeleně. Střela snadno prorazí pancíř. Děkujeme za rady, kapitáne. Já to tam naseru, dívejte se, už držu hubu a střílám. Vidím! Mám oči! No! Přímo do frňáku dostal, za krk. Tatránku za krk. Bumo! Řidiča jsem sejmul, vole. Mám. Můžu válčit už teďka. Tak kde? Dobře, kapitáne! Nasypu to tam! Dobře, páni, já jsem jezdec! Já jsem tankový praporník! Tankový praporník, nachcaný jak vodník. Jedeme! Dámy a páni, pokud byste někdy měli problémy a válčili byste s nějakou zemí, tak si mě zavolejte, já si tam dovezu tady tento svůj laciný tank, poskládaný z papíru z ABCčka, z modelu a sestřelím všechno, co budete chcet. Aj hluba ze střechy, když vám bude srat do komína. Dívaj se na to, tady to zadriftíme trošku. Zamířím ho. No tak co teda? Já jsem válečník. Dostávají, ne? Nebo nedostávají, tak ten komentátor už na to nic neříká, kurva, tak mě poraď, jestli je to dobře nebo špatně. No, však vidím, cíl mi se splněný. To doma! Který? Ajaj! Čechy se švajné! Co to je? Co? Jak to poté bude klůzat, kurva, to nějaké náledí na tém, nebo co? Jak to poté může klůzat? To má nějaký neviditelný plášť od Harryho Pottera. Kam to máme nasrát? Já už jsou učiněný tankista, dámy a páni. 4 z tanku a pes. 4 z tanku a nachcaný jsou jak pes. Tak co teď? Výborně, nyní jste skutečný tankista. Brácho, a co ty? Jaký ty máš, vole, post v životě? Já jsem tankista. Dozajista tankista. Teď můžeme jít do války. Už to začíná ta muzika, už se to hecuje. Už se to hecuje, kapitáne, co mám dělat? Dobře, se teprve načítá, aha.
Kapitáne, já budu střílet dneska. Dneska budeme už na ostro. Udělali jsme si řidičák za 5 minut, teďka už máme jít normálně do války. Jdeme na to, do bitvy! Co si mám vybrat za tank? Je to jedno, nějaký tam dej. Oba dva si veznu a to budu řídit, jeden na Wi-Finu a druhý v druhém budu sedět. Přes Wi-Finu to budeme ovládat, jedeme! Co to mám? Či to není tank, kurva, to je nějaká plechovka. To je plechovka od mandarinek a s tím mám jako porekem střílat. To jsou se mnou nácí spojenci, dívej se na to. Ten to vypadá jak ten robot z toho Star Wars, vole, ten R2-D2, nebo jak se jmenoval. Kamám je doši, poraďte mě, tady Mapando. Já jsem jenka důle, kde jsi. A kamá, jo, jsou na vrchu nějaké tanky, tak tam jedem. Já jdu do bitvy. Mám luxusní tank, poskládaný z plechovek od mandarinek, zavařených. Tak si myslím, že dneska ta bitva je naše. Večer jdeme na pivo, kluci. Dneska to tady bude lítat vzduchem. Po té mostě můžu jet? Může unese mě to? No jen už je to. Bimo! Haha! Já jsem ho zničil! Kapitáne! Dostanu metal. Nasyp to do něho! No! Má to tam! Do kolena jsem ho střelil, teď můžu ani pro enzy nepomože, nebo co se na to používá. Dívej se, jak jim dávám, normálně to škodím. Já jsem škodný. Škodný mistr, hoši! Je po něm! Dneska to tady jede! Samý ohňostroj, jak na Silvestra. Nasrad na to, hoši. Poraďte si sami. Váš praporčík a poručík se potřebuje doplnit trošku. Trošku potřebuje doplnit sílu. No! Ale hovno! Kapitáne, já tomu rozumím, že já jsem zkušený. Dívej se na mě, já tam vletím normálně jak mucha, vole, do pokoju. Jak mucha do kuchyně, masářka! A on to tady bude létat. Dívej, kde? Nevidím ho. Vidím ho? Jsem se asi netrefil. To mám asi špatnou výzdobičku na to teďka. Teď! Dobré! Počkej. Nabijem to? Bím ho! Na dálku, normálně, profesionálně! Hned tam začni, tyjo, tam hraješ sama na skovku, nebo co, kurva? Náš tým obsazuje oblast A! Dívaj se! Na půl kilometru jsem ho sejmul jak nic. Ale ty tady tanku se tady furt ukazuje víc a víc, kurve, tož co to je? Hotovo! Kapitáne! Další tank je dole! To je dneska jízda! Ha! Au! Hotovo, další je dole! Co byste bez mě dělali? Já tady rajtuju rychle zběsile s dusíkem u prdele. Všecko bude. Takovou válku jste ještě nezažili. Takovou válku jste ještě neviděli. Co dělá nepřítel? Však nepřítel je v prdeli. Nepřítel vítězí prej. Já tomu nevěřím. To jsou nějaké fámy. To jsou fámy, aby jsme líp makali. Nepřátelský tým obsazuje oblast A, nevadí, už tam jedu, já to vyřídím, ajne cvajne drajne, vyřídíme všecko, co tady je za problémy. Po cestě si ještě trošku zahrkoceme. Kurva, to je palivo. Není možné. To snad není pravda. Dámy a páni, mrdneme tam leteckou podporu. Co si mám říct, žlučáka nebo hněďáka? Žlučák je takový výraznější, ten půjde víc vidět na té obloze. Tak to bude větší parádu, uděláme. Ahoj! Já jsem válečný, krapíšu tady. Já jsem bez tak s nějakýma Polákama v týmu, to mě poser. Mám plynu 110%, šlapeme na to. Jsme modráci, takže jdeme proti červeným, dobře. Zaměřím to. Dívaj se na to, mám řízené střele normálně. Ajajaj, jak se píše do toho chatu, už teďka nevím, to je jedno, sedeme na to, musíme frčet, zpráva skupině, ajajaj. Nejste ve skupině, jak to nejsou ve skupině, já jsem založil skupinu, já jsem hudebník. Už jako, tady mám zestřelit, tady tohoto. To já budu šikanovat, dokud nespadneš. Tak ne no, uletěl nám. Ty tady je nasraný, já jsem tady jeden, je tady 100 milion.
Zbraň se zasykla, tak to je pěkně v prdeli, co mám teďka dělat, kapitáne? Kapitán už nám radši nic neříká. Co to je tady za věci? Zautočte na bod A, jsem tam dál, jakože povel, tak jsou dobrý kapoš, už je ze mě kapoš. Dívaj se na mě, já se točím jak prase na grilu, jak když se grilují kuřata někde. A musíme někoho zestřelit aspoň. Ale nevím keho. Jeee, on to už jezdí po zemi, už tam kropí pole ten kokot. Je po něm. O! To byl manévr, panečku, jak z cirkusu. No možná, kdyby mě tady dali za úkol, aby jsem tady pohnojil, nebo pokropil pole, nebo zahasil hořlavý les, tak by jsem možná byl užitečnější než nějaký válečník, ale to nám nevadí, aspoň si užijeme trošku srandičky. Co tady stříláš po mně? Kurva! No tak teď si rozbijem rypák, frňák si rozbijem, zpomalte. Pohodě, aby jsme se nepobluli v ten kokpitu, to by ještě dopadlo, kdyby jsem si poblul tu řídící páku, nebo to řídící středisko. Zablute absintem, ty vole, no to by byl hnos. To je se naháňou normálně, to je vole, to je válka. To jsou válečníci tady toto. To je válečka. Come on guys, už to tady hecuju, pojďme. Zasáhl jsem a už hoří jak napálení čarodějnic. Dobře, paní, tak toto je jízda vole, toto je jízda, toto jsem ještě nezažil. To hraju poprvé, ale můžete si všimnout mého luxusního nadčasového skillu. No pojď sem, kurva. A do prdele, teď dostávám docela. Ty vole, někdo mě tady už poznal. Někdo mě doma je poznal v chatu, to jsou tady poprvé v životě. Dobře! Hotovo, vyhráli jsme. Zachránil jsem to. Mise splněna, Stalingrad, vole, je dobitý. Je dobitý jak pes. Odměnu jsem dostal, je to doma. Dámy a páni, já si myslím, že no tady pán jako se moc netváří, jakýsi skrůtěný, jestli se mu to moc nelíbí, že jsme ho sejmoli, že jsme to tam dobili, já se s vámi loučím a každopádně pokud byste si chtěli se mnou zahrát, tak se podívejte dole do popisku, je tam odkaz, přes který se můžete zaregistrovat, hra se vám zdarma stáhne do počítače, můžete si mě přidat do přátel a někdy si spolu zahrajeme, OK? Tak pojďme, čusando!